12 nebo 13 let stráví každé české dítě ve škole. Co chceme, aby tam zažilo? Co chceme, aby se tam stalo? Když tam se nastavuje, jak se to dítě bude vztahovat k sobě, ostatním, svoji práci, sebehodnotě a tak dál. Já jsem Krištof, jsem učitel a pracuji na tom, aby čeští učitelé byli připraveni na výzvy 21. století. Zvu vás v září na žárovky do Opera, abyste se dozvěděli víc.